Tak jedem. Island, první to. Kde je ten třetí? Seznámení. To ten pomal nezapnu až ve 30, ale dosáhnu těch 30, aby si měl klid, je docela složitý. Příště už nebudu zastavovat v kopci, ty. Ne, na nás čeká, víš? Nevím, netuším. Záleží, kudy jedete, no? Tou samou cestou zpátky, co se nepletu. Tam, kudy jsme měli jet, co jdeme? Hořejškem. To bylo 1031, no, 1045. Ne, tam tady, no, tady jdete do mě, já jsem odlučil doprava. Zmizel z toho tabulátoru. Před chvíli jsi tam byl. Tak asi to byl někdo jiný. Jsem byl já, no, já jdu 20 kvr do konce. Po pojíždě, po běh na půl, bude do konce čku rozjetý. OK. Tak uvidíme, no. Já už tady letí barec. To je fakt zátěž tohle, no, transformátor, ty. Já to vím, že prachy jsou za to dobrý. Pokud neprojdeme víc akci. Vendy, jsi mi teďka volal? Já se zastavím, až dojedeme tuhle tu misi, tak přijdu, jo. Pro véču. Bude, jasně, dám, bude véča, dáme jídlo a budeme si zase pustit něco armádní stravu. Že jo, že ty to chceš, že? Zatím se jede pěkně. Zatím ano. Já mám na hru pocit si nějaký ta autíčko, jak jsi říkal, nevíš? Musím mám, co to je. Já mám pocit, že my máme, ale já se stavím asi na kopci, takže se bych měl. Ne, máme ho kousek, museli bychom si udělat okruh. To se ne. A máme ho kousíček, takže kousek. Kluci, se, tak jsem si koupil. Už jsem tam měl 80, škoda. Neboj se, tady 80 nepotřebuješ. Pěkné. Ahoj, ahoj, Janurák. Hele, to není event, to je přímo promot. Bude nejhůř, tak hodím dolů další nápad. Jsme na Islandu. Což je docela fajn, si myslím. Krát jsme si vzali fakt jako těžký náklad, 47 tun, takže vychutnáváme každý kámen díky tomu. Ano, jedeme arcade mod pro modu, takže jako tady není no, tady je no collision arena. Ono to má výhodu, protože pak člověk není omezený rychlostí, no, že může občas pálit trochu víc. To končí svinárna tady ta zatáčka, ne? Nebo i tam není tam. Je, je! Tady. A vy jsou tak těžký, že to asi podle mě nevadí. Jo, ale vadí občas. To teď mi to zabralo do té zatáčky a malinko to klouzlo. A je to tady, no. Je bluda, nejce víc krápu. Kupec, no, ty vole. Ty krása.
šestku, která já dodělává. Já hrabu ty je vyplatilo si koupit ty nápravy, očividně. Já mám teď... Peťo, ty máš dvě, jako čtyři hnací. Myslím, že jo. Čím oni jsou tam i nehnací. Vím, no. Já jsem si právě teďka svalně vzal ty hnací čtyři, no. Tupláky. Měly by to být tupláky, pokud jsem to dobře viděl. Jo, tupláky hnací. Tady už to klouže taky. Je to dobrý. Ty králo, na čtyřku, kolik to žere? To bude 200 litrů, ty jo. No, 415. 300, ty jo. To ne, 300 litrů. A jede to. Teď mám 3 kilo čarovný, jo. Ty to... Osmičku, ty vole. Devítku, ty si jak věří, ne, ty jo. Ty jo, ze čtyřky na šestku, jo, to si fakt věří, ty jo. Už to jede tady. No jo, tady už je to ale, dobrý. Ale je to zábavnější, ne? Těch 1000 kilometrů. Taky hodně další. Ale budu hrát, určitě budu hrát Cyberpunk, ještě s tomu budu vracet, určitě. Tak dneska máme splněno, já už jsem na boku byl, kdo bude další. Já nemůžu, já jsem dal všechny prachy do tady tý úpravy, ty vole. Dnes bylo na splátku za kamion, tyhle, jako, takže jako nechci hajat. A se teda loadnu zpátky, no. Děkuji, no, děkuji, tady. Děkuji za jídlo. Tady už je to zase normální. A večer asi Cyberpunk nebude dneska, to ne, to ne. Takhle to ne. Dneska jedeme prostě... ETčka prostě. Ježišmarja, ty to najednou nějak zahlo. No ono pak, jak se ti to chytí už, jo, když zmizí ten led, to je... 30 je na tom volantu, ne? Já jsem si to vypnul, protože to strašně brní v jednu chvíli třeba. Když přijedeš třeba přejezd, to jsou rány jako hovado do toho volantu. Fakt. Ale jako, škoda, že teďka nevidíš hlasování, že on skrytý Jan Jakub, že já tam zrovna mám, co byste chtěli vidět, jo? Tak jako budu počítat, že jeden bod patří Cyberpunku u tebe. Ty fakt cítíš každou nerovnost tady. Jasný chlape, jasný chlape. Jak říkám, budu to brát jako výzvu, že bys si to rád viděl, protože to ještě plánu dohrát na ten Very Hard, takže... Určitě. A zatím to neklouže tak nějak v klídku. Ty jo, ten příběh, jaký úplně uletěl, ty krásně. Jo, chudák večko se za náma cloumá, ty jo. No, o tom jsem mluvil, ten Deliverance. Ty krása, on zabral! Ten kamion zabral, utrhlo se to, ty jo. No, jako naštěstí dobrý. No, mělo to být odpoledne, víš, kde je, že? Hele, ono to tady takhle propracovaný není. Už myslíš, že jsme tě sem hali, jak to je pro prdel tohle. Ne, jako je dobrý, že stačí povolit plyn a ještě tak nějak šance je, no. Že to no. Není fatálka. Ty jo, to byl čistý a ten most. 90. Ale rozhodně to KDCčko budeme hrát teďka víc. OK, tak já jsem na boku. Ty krám. 90 to nešlo teda na ten most. Já teda budu opatrnější, ať mám na co koukat. Určitě jo, 90 ne, ale. Tohle to chci vidět, já udělám klip, ale. To bude řekan kalamita, ty jo. Máš štěstí, že tam byla ta značka, jinak si možná si jela do vody. Fakt jako pecka, no. Já se půl hodiny budu čekat na load, ty šeši. Já malinko popojedu, ať je to hezčí, ať vidím fakt detaily. Hehehe.
Ekologická pohroma, ty jo. V 90 to nešlo, jo. Ne, mě ne. A tady píšou 30, no, jak je na té ceduli. Bude asi ono. Sidlák, ahoj, ahoj. Nevlastníš G29 nebo G923? Teďka vůbec nevím, jak se to nevím. Jo, jasný, jasný, Vojto, to je asi možná spíš otázka na tebe, tady máme jednoho, co jezdí opravdu. 29, no. No, má tu 29. Tak kde pak se respawne? Už ho to nevidím. To netuším, na to s ním ještě nepřišel. Ten natáčku mě. To si červeň, Vojto, teďka. Jo. Jestli no. Slyšel, jsem mu odpovídal. To jsem slyšel. Já musím zastavit ten, který by si mu vytíra pod stolem. OK. Verovky jak v Anglii, budem vlevo. Jako to je pěkný, že udělali tohle. Fakt srandička, no. Podle mě to pak nějak nastavit v tom softwaru, v té aplikaci, co si stahuješ k tomu volantu. Otázka, jestli to úplně v každý hře. To taky dost často najdeš to ty návody na YouTube, no. No, taky, přesně tak. To je podle mě hlavně dělaný tady ty diody na závodní hry, ne na simulátory, si myslím. Kolik vůbec stál takový volant? Já třeba jako... Už to je 6000, no, tady to 29. Hmm. Já už tomu jako ztratil právě přehled, jeden čas jsem jako to zvažoval. Jsem to chtěl na dirty a na ETčko, ale... Pak jsem se přestal pařit jezdící věci, tak... Tak jsem to zase nějak to neřešil, no. Už jenom 900 km. Jsme ujeli 100 kiláků zatím jenom. No. 177 a dva na boku. Jeden návod našel, udělal jsem to a ani projekt Cars nejde. Nevím, já jsem to ještě neskoušel. Že... Tak záleží, jestli to ta hra podporuje. Jasný chlapé, rádi jsme pomohli, no. Rádi by jsme pomohli, no. Nejde to. To bude jedině, pokud máš řadící páku k tomu dokoupenou. Protože třeba, co jsem hrál s tu Forzu s tím, tak nejde řadit pádlama ve Forze. Aspoň to mi nešlo nastavit. Aha. Už je přednastavená ta řadící páka a... Takže podle mě jedině s tou řadící pákou ty diody budou fungovat. Možná, třeba. Každopádně já tankuju, jo, potom tady na kopci. Spojku se mi taky nepodařilo nějak zprovoznit zatím, jo. Abych mohl řadit s těho pádlama se spojkou, to mi nějak... Nešlo. Tu jsou fakt vychytávky, to mají spojku, jo? Jo. Hezký. Já jsem ji používal v dětech jako ruční brzdu. Tak kluci jsme v prdele. Co je zajímavý to bylo. Tak kluci jsme v prdele. Ty už máš jedničku, jo? Z dvanáctky. Ano. Já mám šestku zatím, čtyřku. Ale taky. To jsem zadali tady na to převýšení, tady to jde úplně potom nahoru. Jedna. To si děláš. 2000 otáček. Ale jedu. Jo, hele, na jedničku tak jedu.
On mi vždycky zastaví a popojede. Já normálně jedu bez nějakých problémů. Ty řadí dvojku už. Jo, ty se školama ve sněhu. To je ona. A ty řadí C1, kval. Vůbec ani nevím, myslím, že v tě neviděl. Taky jo, to je jako... rozjížděl na C1, to je pomalej rozjezd, no. To je jakoby ten půlkovej, no. Do kopce, tak takhle se rozjíždí kamion, no. Už to jede. Hergo, já jsem tam proklouzt. Ale bacha, klouže to tady, jo. Já jsem tam proklouzt a od té doby se nemůže rozjet. Tady hrabe jenom. No, to se vyhrabeš. Už mám jedničku. Pomaličku. Myslím, ne. Že takhle jsou záživnější ten Island v tomhle tom teďko. Tady si to hnedka chytí zase dole. Doporučuju brzdit dřív, no to nechci nějak zastavit. Jediný, když to má 50 tun. Ty krásu, ale můj to pěkně škubnul, když zatočíš víc. No protože se to chytí, že jo? Tam byl let. To jsme ještě nenajeli na tu vločku. No příště pojedu po silnici, já jsem chtěl jít svaně mimo a neuvědomil jsem si, že budu kolama ve sněhu, jsem se tam zahrabal úplně zbytečně, ty. Teď se zvětlu, dobrý den. Jsem zvědav, jak to budu tankovat. Jsem zvědav, kolik budu mít litru. To jenom 200, co na to? Já taky 200. Ten Island, to je úplně o něčem jiným, no, to je... Hrozně to tomu přidává něco, no. Jak ten vlak zatáčí, tak fakt vytočí cokoliv, to je super. Zhruba za 50-60 km přicházejí vločky. Tak to je paráda. jak vločky? Vločky. Jako laledí, jo? Taky jsme zjišťovali, co to je. Tady to náledí, to bylo ještě hodně slabý. Ty jako, teď mi napadá, jsme vůbec schopni tam dovést něco takovýhleho, ty. Při jo, hele, já nevím, já jsem to tady ještě nejel. Já jsem tady jel, ale ne s 50 tunama. No právě, no, těch 50 tun je docela dost, jako. A i tak jako jsem měl docela problémy místama. Tady je to od té sopky, ne? Tam vytekla láva, ne? Co tady popravovali, ty. Ví to je. Tady je povolená 90, to je v pohodě. No, hele, za zatáčkou se blíží první to. Jo, hele. Tady vidíš tu změnu té silnice, ty. No, ti vyskočili. Ono ti to i vyskočí. Jo, no, super. Už je to tady. Ach jo. Snow drive. Ty krása. Jako z... do kopce, ty jo. No tady máš ten tunel, ne? Tak nevím. Jo. Tak to je paráda. Ty krása. Zatím mám ten pomalat prostě na tvrdo na 90, ale asi to nemá smysl řešit, ty jo, ubírám. Víc jak 60 ne. Pojedu, to by byla vražda. Vlastně nejde víc jak 40. Jak klikáš těma šipkama, tak on ti cuká úplně stejně ten návěs vzadu, to je strašný, to vypadá strašně divně. Jo, no. Jak máš tu citlivost na hodně. Ale tak... už to tady klouže. Do toho tunelu zatáčejte trošku dřív, jo? Slušně bokem si jel do tunelu. To je ono. Tak já jsem si toho všimnul, že to jako bylo... ...celé znát. Bacha! Nahoře až to víš, že z tunelu držte se vpravo. To je ta divočina, no, ty. Jo, ono jak zatáčíte návěs, tak to nemá smysl si moc nalížet, ve? No, ne, držte se hodně vpravo, věřte mi. Protože nezatočíte moc. Jsem hned za tebou. Nic to kupeňu zatím nedělá, žádný burk. Já pustil plyn a chytlo se to dobře. No chytne se to, no, ale... Tak tady se zvědají na tenhle kopec.
Ty krásona, já musím držet plyn, protože najdu 30, abych tam dal tempomat a automaticky to stoupalo, ty jo. Když tak Včko, tady to stoupat asi nebude moc, ale když tak si Včko podej pohled z kabiny, taky něco lidi vidějí. Já mám z kabiny, nebo takhle. No jako venku, zvenku. To bych mohl, no to bych mohl. Ty krása, jak o to. To jede to, seriou. Tady jsem měl problém, když jsem tady byl poprvý, jo, to byl věc. Jsem nikdy neměl ten pohled takhle vytvíjený. Už to asi posolili. Asi jo, protože to jede. Ty krása, jako... Tohle to fakt je teďka pozvedne, no nějaká takováhle výzva, ty promoc, ty. Ale dobrý. Vyjedete prostředkem, jo? Jo. Proč? Já mám plnej a nic nedělám, ono to jede. Předtím rovně, jak to jede, tak to jede. Jo, ono je to stejný prostředku jako na kraji. Já jsem radši byl v těch kolejích, jsem se bál, že mi to tam zase spíš zahrabe. Tak jako úplně takhle do detailu to nemají, no, ale... To přijde tady. Tyhle to určitě žere zase 400 litrů na 100, ty. No jasně, tam 400, no. 500, ty krabe. Podřadila za 500. A4, no. A4, jedu. Mám A7. Jo, ty už jsi na rovince. Už jde z kopce, no. Ten už jde z kopce. Tady už se to zase přelomilo. Jde dolů. To jsem zvědavý, jak to bude brzdit. Tyvo, já si někde musím nastavit to... Abych mu řekl, že řáď nebo neřáď, tyjo. Tady to jde nastavit. Ono ti to moc nepomůže, protože ti to tak podkuzuje. Já vím, ale on mi hodil kvalt a pak řadil zpátky, že jo. Protože to nedal na ten kvalt. Kdybych mu řekl, podrž to, tak... To tady už je úplně sníh, ani koleje jako tmavý. Tam je Island. Asi počkáme, ne? Už jsme moc daleko od něj. No, teď pojď. Teď se zamáš ručku, tak uvidíme, jak dlouho pojedu. Teda teď se to zrovna rozjelo. Před náma je kopec dolů, jo, takže. Pro kopec dolů. Dávám 50 na tempomat, uvidíme. A ještě uvidím, že se rozjíždíš, tak že si tamhle vykouk, tak se rozjedem. Už vás vidím, kluci, jeďte. Jo, jedem. Jedu 36, no, víc to nějak nechce. Se rozjedem asi. 40, ty. Mezi tím se rozjedem. Mám 20. Ty přijdu ty zatáčky, no. No, ty vypadají hodně zajímavě. Ty vypadají fakt hodně zajímavě. Jak by ti panové řekl, máme ještě 80 hodin času to tam doručit, takže v klidu. A už jsme ujeli hodně kiláků, když to vidím. To je makor. Ty krásu. Vždycky on tam jede hodně, jo? To je prostě on, jak to má na těch šipkách, tak já úplně vždycky vidím, jak jede úplně šíleně bokem. Já včera plný raid, jasný, no. No jasně, no, a on mu zatáčí hnedka ten návěs, no. A úplně to vypadá prostě jak... Tady to se dá jít ve 46 zatím. Budu v 57, jo. Ještě taky na 55, no. Mě to překvapuje docela, jsem čekal horší, ty. No, no to právě úsekama, víš, aby si to nečekal. Já z ničeho nic se najednou nezatočíš. Já si myslím, že to je taky, že jsme moc těžký, že jo, kdyby jsme byli lehčí, tak to bude podle mě klouzat víc. Vezmu si pak vrtulníček, no. To bude jako tu lolovou, ty jo, to bude poprvé, co uděláš jako trmelec celý tady, v té hře, ty jo. Vzalo mi to tady šíleně. A11. Máme asi normální ozovku, zaplať pambu. Wow, ní to trošku zaplavalo, ty. Teď otázka na jak dlouho.
zranění bude na ledí. Průměrná spotřeba 70 litrů. Přijít bez plynu z kopce, když za nula. Já chtěl to zrychlovat. Tam zrychluje. Tady je totiž dlouhá rovinka, chci nahrát minuty ztracený. Se ujíždíme akorát. Já se trošku bojím, jako v těch zátočinách se mě vystrašili, takže jsem tam měl nějakých 70, ale... Tady je rovinka, tady zase počkáme. Na kopečku, jak jsme se rozhodli. Jejte, kluci, nepočekejte, já už mám přes 90. Ty, ujíždíme to jezero dokola. Stovku mám. To čumím kilo. Jako ten motor ale víc nějak nechce. Tak já zmírnu kopečka 102. Že více potřebuješ. Stačí i 50, abys to hodil na bok. To jsem viděl, až mě to překvapilo, ty. Ty, vypadá to fakt dobře tady. Nejsland je krásný, jo. To je pravý uhlá, to je zrovna, když mi to jede, ty. 55, dobrá. V 64 akorát. Jak to tam poslal, ty. Teď vidím to teď úplně. A 300 km máme za sebou, to je krása. No, ty už je to polikač kilometrů, no. Uvidíme, jak dlouho, no. To teprve přijde. Jako jdem na sever, veď? Ty F5-kou zmenší tu mapu, uvidíš, kam, co ti čeká. No, jako jo, no, chápu tě, no. Padá to tam dost zle, ty. Padá to tam jako absolutní noční mura, ty. Proč myslíš, že jsem chtěl na trasu? Jako ten spodek by nebyl tak zajímavý, taky jsem byl pro tu hrdí, no. Já to v 82 autory jsou pěkný. Dobrý. To vidím, ty vole. Ty vole chudáci lidi, jak jim tam zaparkoval, ty. Ach jo. Tak kde se objevíš, chlapa? Ty jo, ty hory a všechno. Jo, to ty baráky na Islandu fakt jsou, no. Industriál tamhle. Ty jak ze škatulky, pak to vypadá dobře. Vychytal tvůj smích. Cože?
Já. Petě nám poslal. Já. Vidím, ty vole. Tyhle chudáci lidi, jak jim tam zaparkoval. Máme klípek, díky za klípek, ty. Máš tam dva dohromady. Jo. Jo, hele, ty vole, akorát se jich, ty vole. To vidím. Akorát běžím do města. No tak to je kousíček, to je pohoda. Já mám spadat na kliku. Tak znovu, ale ještě, a líp. Říkáš druhý pokus, jo? Jestli to do té doby dotáhnu, na těch 80. Já nevím, co mě tam tak rozhodilo, ty. Já jsem tam šel pak na brzdy, já jsem jako pak nebyl hrdina, když jsem to viděl. Já bych řekl, že ten obrubník tam. Hele, už vidím blikačku, ne? Že tam něco bliká, už je to on? Ne, ne, to je přechod. Neboj. Já mám zatím 60, jo, to nemá smysl. Tak to mám druhou stranou 60. Uvidíme. Ale 66, je to červený, 67. To bych mohl. Dál jsme 73. 70. 71, 2, 3. Ale už je to tady. Pohoda dál. Ty krásu. Sjedem. A jak bych to tam měl z první pozice, no, jsem to krásně viděl. Konečně jsem to nebyl já. Bych mu taky Nargot, ne, takhle jsem to chtěl udělat. Svítím asi, jo, ne? Jo, dobrý. Vypadá to, že jsou tady dobrý loady, jako ty savey jsou na dobrém místě docela. Zatím máme štěstí. Na že je tady svalně víc, víš co? A nešlo v té hře ty autosavey si načasovat, aby blik třeba každý dvě minuty nebo něco takového, nebo každou minutu? Ne, ne, to nevím, asi jo. Myslím, že jsme to kdysi upravovali. Asi radši zpomalím, jako 9 pětek nemá smysl. Já mám nastavených 80, ale nečekám, že toho dosáhnu, ty, když to tak vidím. Dosáhneš, ono to pak z kopce. Hodně si nabujel. No, už jdu, zpomaluju. Já vám nebudu brát ty zážitky, jak se nikde rozsekám zase. Pohodě se něco. Tu ještě přijde, mám pocit. Nevím, že byly ještě nějaký bažiny jako další takovýhle věc, jako jsi jel fakt. To jsou další mody, no. Na konci toho tunelu to nezatáčím moc, jo, tak pozor.
aspoň, že tady normální silnička. Aha, očka nezatáčí, už se chytá. Na konci té vracečky se na to, moc to nezatáčí, jo, tak pozor. No, Večko. Chytne. Dobrá, no, Večko, když myslíš takhle 62. Ono se to chytne, přesně. Já jsem tam byl taky rychle, taky se to chytlo. Ty krásu, já jel bez plynu, jsem si říkal, pohodě, tak kluci jdou podobně, ty. Ani já náhodou, říkal, ty. Bacha, na konci to klouže. Mě to klouzelo už půlce, ty. Už na konci, no. Tak Bčko je 65, že jo? Zas. Tunel. A zase tam je zase něco. No. A v tom tunelu to ale nebude klouzat asi, ne? To bude v klidu. Až za tunelem. Jo, no ale už, no jo, ty už to píše, ty. Zábava, ne? Ty v 50 a nezatáčí mi to. Jo, no. To je těžký, ty. Ty krás, takže jo. Už mi to ani nejde. Já tam taky hážu cokoliv, ale nejde to. Jedu 10. Škoda, že to není autopilot, bych řekl, jdu na cigáro. Taky nám dej nějaký závaží na šipku. Ono to stejně moc nevědět. No, já už jsem zastavil, tyjo. Fakt? Tady v tom kopci, no. Já zrychluju? No, už ne. Já jsem taky zrychloval, ale pak tady jsem zastavil. Nevím, proč mi to tady zastavilo. A nejde to. Úplně easy. Teď zrychluji. Mám nějaký... On zařadil a to byl konec, ty. Já jsem se zaprnul. Mám nějaký cheaty. Ale je hezký, že konečně jako udělali mapu, kde využíváš všechny ty kvality, no. Jo. Chat si jel do Alp, že jo, a furt to řadilo v obdva, takže jako, tak pak nebyl zbytečný ten 12 kol. Pak byl zbytečný, no. Teda mi viděli cesta dole, ty hezký. Píš jako udělali něco konečně, jako, co, má, co je jakoby reálný. Že máš problém vyjet kopec a podobně. Hmm. Jako, nevím no, asi bych nechtěl řídit kamion, ty, v tomhle tom počasí. Blížím se k půlce nádrže. Dvě třetiny. To se nějak rozjíždí, ty. To jde dobře. Já bych to klidně podržel zatím. Že jo? Já jdu furt kolej. Já taky. No, přesně. Ale dávám na stovku. Takže... Mám čas, vidíš, jak reagovat. Vím, co budu muset dělat. No, už vidím, mi tam čuhá už kus mapy, ty. To bude zase zajímavý za chvilku.
mám strach teďka při zatáčky. Já to, já nevím, jestli zmizela už ta vločka nebo ne, ty. Ono kilo je, kluci, nevím, nevím. Já jdu 9 pětek, no. 105? Já taky 105. A půjde, jo, už zrychluju, no. To bude průser. To bude. Jdu do toho s váma, dávám to na 120. No. 113. 115. Ty krásy, to nedopadne dobře. A už přibrzduju do toho esíčka. Ne. Na 110. Ty jo, já když jsem viděl, jak si ho naklonilo, tak na to seru. Dobře. Ty krávo. Mám 115, taky do toho nejdu teda jako. Ne, nechoď, nechoď. Nechoď, no. Já bych to určitě překlopil. Ty kráv 80 jako a myslím, že to bylo akorát ty jako. Tady těch síček hodně. Ty. A ty ostatní 75 jsou v cajku. Fuck. Já to neviděl. Já taky ne. Já ho mám schovanýho ze zrcátka. Jo, to tady je. Ještě jsem ho přibrzdil, ty. Brzdí. Ty krávo! To tam vzalo čáru, naštěstí se jenom škrtnul, ty. Kluci, tak asi kouřová, protože jako tohle už je moc. Tyjo, tak dojíždím Vojtu, nevím, jestli to dobře před tejto zátočinou. Jo, tady to nevadí ničemu. Aspoň když bude klip. No, že neuvidím. Cink, já uhnu před skálou, ty si neuhnul. Jo, to je ta vyměněná benzínka, to bylo. To je super. To jsem kluci na vás hedovej. Tak to je benzínka, kam se nevejdem, jo, zase pro změnu. Dá se to tak říct. Oh, a jo, to půjde. Počkej. Kam si to jel, proč jdu za tebou? Já tam nacouvám, ale to pak nebudu vycouvávat ven. Jo, to je fakt. Jo. No jo, vlastně, má dobrý nápad. Tě. Já tam se svoj tu nevidím. To udělám ještě jinak. Ty vole, brzdi! Jsem ale spadnul dolů. Já taky předtím. No. Jo, jasně. Tady bych jdu mít soubat. Našel jsem lepší řešení. Jedinej chytrej, ty vole. Já jsem to chtěl udělat jako poctivě. No to mám taky poctivě. Co je na tom nepoctivýho? Je to jednoduchý. Ty jdeš kouřit vejceně. Jo, jasně jdu, no. Tak já si to užiju. Já si myslím, že už to mám skoro, stačí to srovnat a zacovat rovně. A... Když on ten příběh je strašně dlouhý na to, jak je to malý transformátor. Jo, to jo, přesně, jako. Tak už by tam byly dva, tak asi dobrý, ale... Až dobrý, tak... tankuju. Já asi nemám nalížet moc. Jinak to bude zase. To je ono, jsem se zase zašpreč, protože jsem si nadjel moc.
Obsadili jsme benzínku. Tak co lidi, zajímavý? Jako vypadá to, že ten promod je fakt jako pěkná nástavba jako na to. Člověk musí ocenit, že to je opravdu něco jako novýho navíc, no. Asi jdu pro pití, pak si skočím pro jídlo. A už jsme za půlkou. Zhruba to máme dojetý. Ale Vojto, pak bych dal pauzu na večeři. Jasně. Já si skočím pro jídlo a tak jsem tu. To. Říkám, pak bych dal pauzu na večeři. No, nemám problém. Tak jo. O to akorát vyjde hezky. Pro jídlo už máš připravený, takže. Já. Tak jej, Vojto. Že jsme si natankovali podle toho, jak koukám ty zatáčky, takže to bude zase 300 na 100. No. Ježiš, když říká, to vypadá líp, to, co je za náma, vypadá hůř teda. Ono to ještě přijde potom do toho města. Něco se tady zasek. Vojta nechtěl urazit ceduly, já už to vzal zkratkou jako. Už jede. To jede. Rozjel se, ten výkon tomu pomohl. To je nějaká taková... Aha, já mám dlouhodobou, já mám 17 000 na tom kamionu, takže mě to nezvedá moc průměrnou spotřebu. No, tady někdo chce jít první. Nemám problém. Už to jede do toho konce víc. Já to taky trochu šetřím, no. Já to nešetřím, já to držím plný. No, ty taky, no. Ne, tady asi ne, ale... No, to drží tady docela. Já bych to překlopil 100%. Tak Vojto udělal nějakou zábavu. Když jdeš první. Výzva, vole. Pak to bude na mě, veď.
Výzva přijata. Dávám tempomat 100 na 120, jedem, řekl jsem 120. První zatáčka. Možná ještě na rovině, jako když... Když by to na to vyšlo, no, možný to je, hele, ty. No naspátek s tím vrtulníkem bude asi trošku jiná sranda, no. Že toto pojede, že jo. Teď dost často přijdem někam, že nejdem rychle kvůli tomu, že to moc těžký. S tím vrtulníkem asi budem hodně brzdit. A teď je taky jiná zábava, a potom to bude taky jiná zábava. No. No si vezme mašinku, pojedem 67 tun. to už by bylo moc asi. Tady zase neženeme nějaký kilometry. Pa, my jsme mohli s tím vrtulníkem jít dolů, ne? Ne stejnou cestu. To by jsme mohli, no. Klidně. To jsme mohli udělat ten okruh. Můžem, no. Nebo to můžeme pak projet prázdný. Ty krása, to bych nechtěl. Potřebuje někdo opravu? Jo, ne. Ani ne, člověče. Je to až podivný. Tak ty jsi jedinej Václave neboural, no? No jako jo, no. Buď teda, že máš pomalej nebo slabší kamion. Hoho. Co na tom je, no. Ale jako, já ještě nejel první, no. A tady je kruháč. Výzva přijata. Dobře. Ještě jsem nešák na brzdu, tak uvidíme. Já jsem to skoro neubrzdil. Ty je přes kilo. To je projel, to je blbec. Ono to šlo, jo. Mezi se projel rovně, ty. A jo, šlo to úplně nádherně v 80. Jsem skákal jak kozale v klidu. Výzva přijata, výzva splněná, vole. Bože. Vypadalo, že fakt ne, no, tak... Takže první taky. Tak jo, taky jsem si říkal, že si to bych si to měl vzít na svý triku na chvilku, ty. No, on tam plnej, no. No to za chvilku přijde, neboj. Kráso. Tak bacha, kluci. Opatrně se zatáčením. Jedu s plným, ale škublo to tam. Já to viděl, že jenom poklepával ročí. To se vysekám, ty vole. Ne, škoda, jako, tam je tak malá zátočina, že se nevysekáš, naštěstí. Mně taky ne. Vůbec. Jdu 80, no. No, přesně. Já si 80. Já tam ať čudí ten kejzír, ne? Já malinkou beru. Tady je nehoda. Malinko jsem ubral, čekám na vás, kluci. Já jsem v pohodě, Vojta je 400 metrů. No, zde jedu za chvíli.
No, rozjet to znovu bude potíž, ty. Nepotřebuješ. Já zkusím si tady tu podplním, co to udělá. Jo, to je to z kopce. Ne, nechám to tam. Jo, neklouže, neklouže. Mám to s druhou podplním. Já nevím, ty, to má uzlík na sobě, ty. Jenom jsem pustil plyn, jinak jsem nebrzdil. Teď jsem malinko čuknul, ale úplně v pohodě. Není, ten výjezd horší, ale... Já viděl jsem to, když jsi šel na boku. Ježišmar, myslím, že se dávají cedule, ty. Tady jsme sami furt. No tady na tom je málo lidí, ono je hodně lidí, asi 2000 lidí na tom, kde je 90. Tady se asi můžeme klidně přepojit na ten, tam, kde je 90. Že jo, protože tady to stejně víc nejde, no. No, no. No, tady stejně jako moc nejedeš víc jak 110. Ani jsme snad ještě nejeli, ne 110. Jo, jeli jsme 115. Jako s tím vrtulníkem asi by to šlo, ale s tím jsme mohli jet sklidně ten simul, no. To pojde mi to akorát... jistě vrtulníka, těch 110 je tady ideální. Díky za follow. Čau, nic. Díky za follow. Vítej, vítej, jak se máme? Jako tady asi ten simulátor má smysl, no. Z těch 90 asi bude stačit. Hele, hele, ty kráso, šutry, lidi. Si připadám, že jdu na hnoje, ty normálně to skáče. Tak tohle se by mi strašně mlátilo do toho vola. Ty byl jsem takový vibrátor, jenom mi tam posadit. Jde to, tak to je paráda. Strašně se mi klepe obraz. Já se to houpe, asi budu zvracet. A strašně, no houpe a strašně se mi klepe. Ale drží to, veď, ta silnice, to mě překvapuje. Tu jsem vzal podplně. No, na silnici se to chytí. Já jsem se lék, ale na silnici se to pak chytí úplně bez problémů. Jinak nic, jasně, Vendis, přinesu. Jinak nic, jestli chceš, tak večer pojedeme asi klasickou mapu, taky, tak můžeme udělat nějaký konvoje. No, pokud máš někde taky, tak táčet, tak můžeš s náma jet na promo, kdyby si chtěl. Taky možný, no, se připojit. A šestku, aha. Tak tady možná bude větší problém, jak na tý... na tom sněhu. Jo. Tady ty šutry veliký, ne, na zemi. No, to je hodně rychle to podřadil všechno do... Ty krása, jak to tam kope, tyjo. Já mám ze čtyřky rovnou na jedničku, tyjo. Taky jedu na jedničku a plnej. Já mám trojku. Ty krása, je to výzva. No, to jsou ty nápravy asi dobří. Jako nevypadá to, že to klouže, no, jakoby. Prostě na tu jedničku to taví, no. No, prohrabuje to, když se podíváš na ty otáčky, jak tam skáčou.
U mě hodně decentně teda, jenom se klepou, neskáčou. Kolik to žere, to jsem zvědav. 960 litrů tam je občas. To nebojíš, koukám. Já nejdu bez plynu. Co to za rychle jako hovado? To když to má 50. A další 20 má ten, ta souprava. No. 90. Ty král. Musí být za mnou šílený. Kam mám strach to tady pustit, ale já to pustím asi ne. My jsme jeli naplno do... Dobře. No, pak jsem si přibrzdil už. Na tom štěrku. Ale hodně těžší se jde ten volant na tom štěrku. To protože mají zapuštěný kola, že jo? Ty krás, jak to klepe, 90. Tak ale pak si přibrzdí, je to lepší. Zvlášť, když tam nejsme, nemůžem to vidět. Můžete, když se něco stane, tak můžete zkouknout na stream, tam je zpoždění. No to sice jo, ale není to vidět jako, víš, jako z třetího pohledu. Já, to, prostě ten, to vychutnání tam není, jo. Já už bych mohl zatočit, jo, nekoukat se k tobě. Jako, tu radu jsem využil, no, malinko jsem si tam přibrzdil. Jako jo, to ten mod je super, fakt to je nějaká změna, to je... A ještě tam je pak dole nějaký ostrov, který taky nemá v té normální mapě. Ten je zase dole, myslím, u Itálie. Fakt jo. Máš tam malý ostrovky? Kros, tady vracečka, dobrý. Já jsem jel pomalu. S vrtulníkem už bych byl v moři, ty jo. Ty vole, to je dole uprostředka na kopci, pozor. Takhle jste vedně, poškození návěsů, co? Sice ne, si nemáně. Tohle si mám dá bacha, tady krouží ptáci, kdo tady leží. Tam stál nějaký chlap uprostřed ničeho. Co to tady je za značku? To neznám. Nevím, zastavím, podívám se. Je zúžený. Vegaron, to byla asi nějaká doprava. Jsem z toho vystrašenej, ty jo. Teď ti zatočím, brzdím až moc. To je nějaká firmička. Nesmí se toho bát. Mohl bych udělat nějaký foupa, že jo. Kamene. No leč. Já jsem s váma už kousek snad, už vás vidím. No, teď už jenom vesíčka nahoru a jsme tam. Dávám tempomat na 35, teď to nemusím protrotit. Ceně víc jak 31 najedu. Tam mám teďka 55, jel jsem vás, no. Ale už to klesá. Jo, už se rozjíždím. Ne, z toho moc nechci. Já na ten pamatuju 120. To nemá smysl řešit. Myslím, že bude hůř tam, no. Ty, jestli to zase bude namrzlý, nebo ještě tam přidají nějaký double, ty jo. Jako třeba namrzlý a ještě šutry, jo. Ty, já když jsem tady jel poprvý, tak jsem tady potkal týpka, který měl 3 návěsy. Ale jak jsi to dával, ty jo? A úplně, ty jo, co to dával. Na kruháči kolotička nic než strejchnul, ty. Co do sebe zasouváte, ty? Měl ty jo dvě skříně a za sebou měl normálně cisternu ještě tři. Jako docela to dodělává, ty. Zase jednička. Plný knedl jednička, ty, ale nechci jít. Nechci jít z asfaltu pryč, ty.
To je krále, jak řvou ty motory. Jo, on jde v červených a nezařadí. Protože jakmile by zařadil, tak by mu spadly otáčky. Ne? 500 litrů. 631, mám A2 zařazenou. Jedu 12. Já na 4 jedu 21. 20 tisíc otáček. Tyhle na 3 zařadil. Teď by to chtělo poklepat, aby řadil vejš, koukám. Že tu trojku jsem tam mohl mít taky dřív, o dost. Hele, a tamhle sněhová vločka. Jo. No jo. A takový serpentý. Tady už to začíná u mě. Kdo bude plánovat příští trasu? Nebo spíš příští náklad, ne? Tak jo, mít mašinku, tak jedem na C1, ty jo. Tak to ani nevyjedem. Asi no, tak. Já už zpomaluju. Jakmile jsem přijel na ten let, tak jako konec, no. Kamenu se líbí ta A3, no. Vždíme jich 2200, ale... Kolik to žere? Na ten let, tak 570 litrů. Ty hoď tam, Lano. Já nebudu radši zastavovat. To je kámoš, vy ty vole. No chtělo by to mít teďka nastavený toto. To odřazení. Vynutit, prostě. Dobrý, já zpomaluju. Já jo. Dobře. Já jo, teda. Ten nájezd byl v pohodě, ale no. A tady úplně super. Jedu 5. Ale už jsme skoro u cíle, zbývá nám asi 1/6, ty. Teda jsem vychcelej, já jak jedu v tom sněhu, tak jedu furt 16. Čau. Čau. Nazdár. Počkej, nikoho neslyším. Zajď kolama do sněhu. Ahoj. Těma nazdár. Dvouma. Jako jsem ve sněhu. Ono to nejde. Na jakém servu jste teďko? Na promodu. Ty, jak se to chytlo, ne, na tom sněhu. Ty krása. To je jako v realitě, že jo? Okamžitě. Jsem naboural tu značku žlutou. Já zkusím taky tu stopu, tu lentu. No, ale to asi ho trošku, ale... Ty krása. Už jsem tam musel hodit A1. A ty ale... mi to teprve hodilo tu vločku. Až teprve teď. To byla teprve jako příprava. To byla jenom předehra. Jo, takže tady se fakt musí kluci tankovat, no. Protože mám půl nádrže, žere mi to 1200 litrů až. Jo, tak jedu, no, skoro 1000 litrů. Mě to občas skáče až na 1150 asi, no. Takže to bude nápad, ne, zajet do sněhu. No, asi jo, no, jedu 10 stabilně, no. Už se mi to rozjíždí 16. Už rozjím taky dvojku, C2. Vyjedete na C-čka, jo? Já jsem jel na jedničku a teď mi tam hodil C2. A už mám 4. Já už jsem na silnici normální, už to jede, proto mám A1 teda. A2. Tady přichází ta vločka, no, teprve. To nevím. Ty krása. Co by nepovedlo se ti to všechno? Jsi tady? Ne, mi se to nechce chytit, já jdu 6. Vyjeď z toho sněhu možná už. Já jsem právě z něj vyjel, ale tak jednodečně není zase tady jdím. Tak máš asi nahon 4-2, místo 4-4. Jako 6-4-2. Ty vole, C1. C1. Tady úplně... Já A3 a točím jí, ty vole, úplně na max. Chceš, že tam je vidět? Tady je vidět, jak fouká z těch přesilnici. Ty krása, fakt že jo. A já nic, to nejde. Ty to víš? A nejde mi to. Už jde taky na C-čko. Krása.
Tady nevím, jestli dobrý je ze sněhu. 1200, jo. Mě to píšeš, mě už to píšeš. Já jdu na A3. Já jdu furt na A3. Mě zařadil a zastavil, protože mu to nejelo. Hele, já jdu na A3 a rozjíždím se. 13, 14. Možná ten sníh, já jsem to zkoušel. Přišlo mi to jako nic, ale možná to funguje, no. Jak nás předjel. No, pětku jo. A5, vole. To je nejslabší kamion a jedno. A6, vole. Už se mi to chytlo taky. Počkáme. No to bude hodně dlouho čekat. Abych počkal někde, až se to bude přehažovat dolů, ne? Dokud jsme do kopce. Tady to není do kopce, ty. Tu už je skoro z kopce. Ty krása, ten sníh tady. Mě už to píše litry za hodinu místo. Musím nastartovat znovu. To uvařil. Mu to chcíplo. To je dobrý, jak to fouká ten sníh. Tak mají to vymazlený, no jako. A pod jedním úhlem se ti i to vypne. Robine, si tu? Ty jsi tady něco říkal? Chlapáku, povedlo se ti koupit si ten kamion? Není tu. Máme toho vaříče. Hele, blížím se k tomu sněhovýmu už. Teprve jo. Já do 3 km v hodině. Styď se, ty je nejslabší motor. Ty jsi jaký styď, ty jo. 560, já mám 540, já nejsem už nejslabší. Já jsem do toho naroval, já mám... Jako, ale jako z nás tří, jako myslím. Já mám vzadu 4-kolku všechny poháněný. To on asi nemá, už ne. A jinak mám 540 koní jenom. No to je dement. Jaký si motor, ať ti to nežere benzín. Naftu. To žere málo, ne? No jasně. Je zima, ti zamrzne. Už je tady 7 stupňů. Počkej, tam je vidět, kolik je stupňů, jo? V kabině, no. A jo. Tak co to je za blbost 7 stupňů? To má nevychytaný, jo. To má nic, říká něco jiného, ty. Ten sníh taky asi by v 7 stupních tady moc nebyl, ne? Máme to na sluníčku, ale stejně to, ten měřák je ve stínu, že jakoby. Hele, C2. Přece mě 3x už zastavil, ale C2. Budu muset na benzínku. To chápu. Na tom. Já už taky mám málo. Skvěle. Jsem lehonce pod půlkou. Já taky no. Takže jako asi by to chtělo. No. Tady to fakt žere úplně jiný věci. Ty. Ale to ale. Být, no, ještě. Zkusil tam A1, no, tak tam zase dá C1. To jsem stejný. Já ho vidím, už. Jak se pohybuje. Teda jak občas se pohne, tak to se... A1. Ty A3. Jo, tam už se rozjíždí, tam jakmile nejdeš na ten sníh, tak už se rozjede. Tak jdete. Dobrá. To je dobře, ale mám takový pocit, že z toho kopce to nebude sranda. To si ne, no to brzdí. Hlavně jako ty máš výhodu, že máš ty brzdy, že můžeš měnit, a my dáme, že jo, plnou vždycky. Hele, bacha, klouže, ale totálně, bacha na to, ty. Tak to si je fakt z prvního. Bacha, dál to klouže, fakt strašný, furt to klouže. Já jsem zrovna v tobě, ty vole, to je super. Tak se moc nevrť, ty vole. To je 60, tak kucí dobrý. Jako, ty krásu. No. Máme 70, že jo? Já mám 72.
Aha. Ale to furt rychle samo, jedu bez plynu, tyjo. Přes kilo! Když se to tady utrhne, já držím kilo prostě, ale teďka na to šlápnu. Já jsem si připresil. Plyn. 120. 130. 130 jdeš, jo. Já taky. 140. Jo, taky, jo. 130, 140. To je fáze. No tak tady to nebudu dávat, jo. Tohle ne, no, tohle ne. To pak ne. Ty krá. 151. Ty bo... Mě to nebrzdilo, ty vole, jak je to těžký. A se mnou další. Ty krása. Skočil dole. Maťka, on tam skáče, ne? On skočil dolů. Já nevím, co tam viděl Véčko, nebo neviděl. Já tam viděl nejdřív Ondru, který nejdřív nadzved celou tu prdel a jel kolama ve vzduchu. To bylo v klidu, pak nel na ten most, tam se nějak zaškup, tyho, a celý to potočil. To zaseklo, no, tyho. Já jsem měl speciální. A teď jsem jenom viděl Petra. Skočil dolů. Na mý obrazovce, tak ten kamion prostě se převrátil, Petr, že jo. Jsem viděl ještě, trošku jako jsem. Jsem o mě míjel, o mě předjížděl, víš co. Magor, no. On mě předjížděl a pak když jsem se otočil dozadu, tak jsem jenom viděl, jak se odrazil od hladiny, vyskočil nahoru a se spadnul. To si bych si měl k jednou vyflákat, do toho jsem měl jít s váma možná, ty mohla by jaká sranda. Tak jsem tu, já jsem sešel ještě na oběd, na večeřit. Jasný chlape, jak se dařilo? No, já jsem vlastně teďko sednu k počítači. Takže teďka budeš dojíždět, aby si měla ten kamion. Mm-hmm. Tak to je fajné, to je dobře. Polaď to a příště budeš připravený. Kolik máš Vojto poškození? 8. 37, 22, 3. 37. Jsi dopadl ještě dobře, ty. Ježiš, já mám... Návěs 2%, za co? Možná za ten kruháč, jak jsme tam jumpli. Co pak se dílo? No teď jsme tady jak nějak... Klip. Jo. Tak to si jdu podívat. Já se taky podívat. Já jsem zapomněl. Ty krás! Tohle ne. To pak ne. Ty krás! Ty bo... To nebrzdilo, ty vole, jak je to těžký. Ten Petr v tom zrcátku, co tam ještě vyváděl, on se se... Tak tady to nebudu dávat. Tohle ne, no, tohle ne, to pak ne. Zrcátku. Ty krá. Dobrý klípek, ty jo. Krása. No. Akorát bych měl přidat Discord trošku. Vy jste tam byli víc nahlas. Já ho mám? Mhm. Tak kolik jsem viděl? O, ne, pozdě. Jak to krásně zbrzdil, Věčko, na těch 70, ty celkem korun, nula. Já viděl, když to zvedl, tak jsem si řekl, když to projede, ty, tak to bude fakt hustý zážitek. A vypadalo to, že to projede. No, ono se to pak překlopilo a konec. Tyjo. Tak tohle asi ne, no. Takže tam stojí jediný Véčko, jo? Jo. A už jedu za ním, já už tam jdu za chvíli. Pokud to teda nevysykám z toho kopce tady. Aha, za... tak mi se neptejte, kde mám já safe. Jsi v tom kopci, vědě ti to nejde. To je trest, ty vole. To tomu ta hra pěkně vrátila, ty vole. Já jsem byl naštěstí už na kopci v tom sněhu, takže pohoda. Ty vole, to mrzdí, ty vole. Ale už jede. Ty krása. Pohoda. Teď jsem musel fakt hodně na tu brzdu šlapat, ty vole. 13 litrů. 15 kilometrů.
Tak teď budem čekat. Tak půl hoďky. Zrobené, co bys to nepovedl? Ty jsi to nedovez včas? Hele, už jsem ale u toho. Už jsem u toho sněhu. Zaplatil si splátku půjčky. Díka. Ještě, že neplatíme za opravy, ty. Ty král, už bys nedojel, jako to už dvakrát bych nedojel. Tohle by bylo konec, no, to je jako jo. Já jsem pro každou prdel. Ty žrepete? Tak si ukáž. To jsem zvědav teda, jako, ale asi bys neměl jezdit těch 150. To by jako slušný kopec do tohleto, ty, když se to podíváš. No jako jo, no. Počkej, vy mě uvidíte krásně dolů. No to asi ne, se bude výš až později. Já vidím úplně i tu zátečnou nahoře, no. Takhle jsem si nastavil pohled a v klidu. Teď si tady snažím trošku driftovat v těch zatáčkách. No tam to klouzalo. 80 tun nebo kolik, 50 na sobě. Tak tady dolů jedna báseň. Mám jednou noťasu na začátku. Tak mu Filip, tak ty ho koupil, ne? Za 20 tam ten. Asus něco, tak on ho dostal, nebo ho babička musela koupit, protože on chtěl jiný. A měli by vylízat jenom výloze, jenom tamten, babička koupila tamten. Tak jo kluci, jedu. Okej. Okay. Vidíme furt. Chci si zastavit a uložit si to. To už ne. Nebo C1, 13. Tak kde se objeví schválně? Ty ho nevidím, to je divný. No se objeví až později, že? Tak do dálky to nemají propracovaný, jestli už. Jo, on se objeví fakt díl, no. Valí. Jede hodně. To je blázen. Ty fakt to má, fakt to dává po dvou. Blbec. Ty jo, škoda, nevyšlo to. Kolik jsi dostal? A je tam hodně. A tak jeď, já si skočím na záchod a... Zkusím ještě jednou. Jo. Třeba mě to už úplně dřív. Doručíme to vůbec čas, jo? Jo, no, až ve středu, tak to je v pohodě. Ona je neděle. Oni s tím počítali, ty. Jo, počkej, já bych se mohl udělat další klip. Já bych si mu kučil. Tady budu dělat klipaře, tyjo. Takové do dálky to nemají propracovaný, jestli už. Jo, on se objeví fakt díl, no. Jede hodně. To je blázen. Ty fakt to má, fakt to dává po dvou. Ty jo, škoda, nevyšlo to. Kolik jsi dostal? A je tam hodně. A tak jeď, já si skočím na záchod a... Zkusím ještě jedno. Ty jo, mě to vyhodilo. Jak moc? Co to znamená? Třikrát a dost, jo, nebo jak je to? To ne, snad. Asi jo, možný to je.
Že já vyjedu na kopec a desertuju hru. Ty jsou si i rackové. Jak je tady ty ticho, nejedeme. Co bym, aby z neaktivita nebyla potrestána, no, radši... Ale ti to napíše. Když se nebude žejbat, tak ještě za chvíli vyhodí. To je někdo jede. Sorry. Mohl projet z nás. Škoda, že nás se viděl přes chvíli. Kdybys do něj vyjel a pak to na mostě otočil, tak jako to prostě pomyslel věcí, ty jo. Kajím asi popojedu, když tady je provoz teda. Proti. Já jdu na ten záchod. Ti tady večku budu dělat klipaře. Jsi moderátor, jo, u něj. Říká, já znám dlouho. Přesně. Jak moderuje chat? Jak ti to jde? To víš, jo, pohoda. Panuješ to tam. Není koho, ale... Je. Ty jsi 7 liní, nějak to roste. Já takový výtržník. Když mi se tam večkuju udělat nějaký klipy, víš, tak... No, už jich pár mám. Já jsem offline? Už, dobrý. Dobrý jsou z té mafie. Jojo, začíná se tam sbírat. Zatím ty se fakt, ty klipy, že se tam začínají vytvářet docela dobře, zatím se mi to líbí, ty. Jako fakt jsou to lpět v pohodě věci. Já jenom používá někdo z vás, kromě Včka, ten, OBSko? Já jsem ho, ale nepoužívám ho. Takhle, on nestreamuje teďka Petr, jinak by ho asi používal, že jo? No. Ne, tak... Já se chci jenom zeptat, když třeba streamuju CSko, tak tam mám prostě černou obrazovku. Nevíš, čím to může být? Můžeš to, že nastavit si to, co chceš jakoby streamovat. No jasně, já si tam dám CSGO, vyjede mi ten program CSGO.exe a dál. Nemáš u zdroje, tam kde máš tu hru, to, tak tam nemáš no. Tam nesmíš mít přeškrtnutý to oko, musí být viditelný. Vedle no, toho zámečku. No, to mám. Oko není přeškrtnutý. No, tak, tak to vedej, vejš. Možná, že tam máš snímat něco, co je černý a... 122? Když to dáš úplně nahoru. Vědeš. Tak má je to jako... vem a přetáhni to nahoru v seznamu. Pořadí, co vidíš, je podle no. toho, jak no, je no, pod sebou. No, hodil jsem to. Hotovo. A nic. Tak to vymáš, ten profil. Hala, ale ty vole, zase jde. Jo, dobře. A ty už to dá. Tak to vymáš a nastav si to znova, jdej snímat hru. Mhm, jak... To je bylo to těsný. Dám novou. Záznam hry. Přesně tak. Limituj snímkovací tu frekvenci. A
Nastav si snímat určité okno a tam dej CS GO. To mám, okno, shoot, taky. No. A nic pořád. A tady mám délka. A tady mám 30 ms. To mám snížit asi, co? Nemáš na nic jiného klika, než jsem ti říkal. To znamená, že to vytváříš, tak zadáš snímat určité okno v té hře, potvrdíš to, dáš zapnout limit snímkovací frekvence na 60, často někdy může kvůli tomu škuba, když to tam není. No, to má. A vytvoří se ti profil a ten profil vpravo u zdroje musíš mít jako nahoře. Mhm, to mám. No a vlevo máš scénu, že jo, jako v pohodě zapnout, takže. Mhm, jo, scéna hry mám. No, tak ještě klikni pravým tlačítkem do prostředka té hořejší obrazovky a dej zobrazit náhled. Možná, že to máš vyplý. Jižda. Mám tady povolit náhled. To už mám, no. Tak bys to tam měl vidět. Nevidím. Někdo se vysekal? To zase. A jak to vypadá, Vojto? Prej ošklivé. Bych to boural? Mu to ujelo a... Mohl by to mít na videu, no. Akorát jsem projížděl okolo. Ty krása. Takovej zásek od sebe. No to nevadí, no. To nevadí. Já se podívám. Jsem nechtěl jako hodně zatáčet, abych to nepřeklopil, no. Ono už to pak přestalo zatáčet úplně. Jo, Tak to nic. Bývá nám 116 km, tak snad. Nefunguje to, no. To je jedno. Chci si zkus na YouTube nějaký na to. To je asi nejlepší, když vidíš, jak to kdo dělá. Hele, tak úplně, smaž zdroj, smaž i scénu, vytvoř si novou scénu, tím to uděláš v tom resetu, jestli jsi tam něco nastavoval předtím špatně, v čem ti to fungovalo předtím. To mi nefungovalo už od začátku, takhle. Ne, to jsme to nastavovali, ten stream, spolu jsme ho dávali dokupy, dokonce jsem ti i hlídal kvalitu přímo na Twitchi, no jsem jo, se ale... díval. To jo, ale to byl Fortnite. To byl, no. To je jedno, ale fungovalo to. No. Teď záleží, jak máš nastavený to, co, jak máš nastavený nastavení jako v CSku. Jestli máš jako Windows, nebo jako Windows, jako okno, nebo jako full screen a podobně. Full screen. Tak zkus dát Borderlands. Full screen Borderlands, jako. Teď tě moc nechápu. Nevím, jestli CSko máš tu možnost, ale tak to přepni jako do okna. Jo. Nebo je tam full screen v okno. Jako on je to, říká se tomu taky bez okno, bez okraju. Celá obrazovka v okně, celá obrazovka v okně. Celá obrazovka, no to je ono. No, to mám. Tak jsou něco jiného. Nemáš, nebo to je to. Ty nemáš full screen, když máš celá obrazovka v okně. Ne, já mám jenom celou obrazovku. Tak přepni něco jiného, zkus něco jiného, jak říkám, full screen nebo okno přímo. No a jak říkám, vytvoř si novou scénu i tohle to radši znova. Če nastavený to máš, ten datový tok na tvůj internet, máš to nastavený všechno, jak by to mělo být. Pokud si se to nastavení, ne to tak. Že ti skáče do řeči, ale jenom jsem nepochopil, když mi řekneš, že to přepne na full screen, teda na full screen to okno. On ti řekne, že to má, ale když mu řekneš přepni to na full screen, tak řekne taky, že to má. Tak jedno z toho musí mít. No, jedno z toho musí to, no. Nemít, no. Jo, tak. No, jasně. Tak. Jo, když ti řekne na oboje dvoje, že to má, tak... Je to blbost. Musí kliknout a zkusit to, přesně tak. Vždycky si zkus, jakoby to OBSko potom. A pak je ještě jedna věc, co by se mohla stát, a nevím, jestli to nemá náhodou ta hra, tak ty jak máš jeden monitor,
tak když tu hru minimalizuješ, tak ona se možná zastaví. Takže tam je černý okno jenom, když ty to vidíš. Ale no, může to běžet, tak. No. Může to běžet dál. Pust si ten stream na telefonu, nejlépe. Tak, přesně. Tam vidím vlastně jenom svůj chat, jinak ne. No, tak normálně hraj hru, vedle mě telefon a uvidíš, třeba to naskočí. Že ta hra neumí běžet jako na pozadí. Ty pěkně se kolejbáš. O kličku, aby se nenudil. Dlouho se nic nestalo. Tak můžeš zjet do vody? Tam už jsem byl, dneska. Znova ne? Ne, mám černou obrazovku. Ale a co tam máš za to okno? Jaký tam máš? Full screen? No, celá obrazovka, potom je celá obrazovka v okně, anebo v okně. Všechno jsem vyzkoušel, ani z toho nefunguje. Nebude to fungovat hned, bacha na to. Musíš tomu dát čas. Refreshoval jsi třeba ten Twitch na tom telefonu? Přesně. Jo, pouštěl jsem to. No ale nemohl si to vyzkoušet za ten čas krátky. Asi tak, no, jako nechci být nějak zlej nebo to, ale to zabere třeba, nevím, 5 minut. Jo, ono to vkoušet. Musí zkoušet aspoň fakt 2 minuty, minutu prostě, ono to, ten stream má zpoždění, než se tam objeví všechno. Kluci dělají videoklipy z bouračky, kterou jsem já měl před minutou, nebo před 2 minutami, rozumíš mi? A oni mi kluci klipnou klip a tu už dávno stojíme. Třeba bacha, nezatáčí to. Dobrá, dobrá. Docela dost, jako. Taky nic. Jiná hra ti funguje? Jo, všechny mi funguje, jenom CS-ko prostě funguje. To je divný. A to už minule říkal vlastně, no. Že... Tak dej s ním musím mít obrazovku. Nevybírej to, ale dej s ním mít obrazovku. No. Krát ti to můžeš kubat, no. Protože to není na to dělaný. Uvidíš. Třeba to bude dobrý. Já jsem jednu hru vlastně taky takhle dělal, no. Quick 4. Bacha, nezatáčí to. Nezatáčí. Už to zatáčí. A nebo si stáhni Streamlabs. Jo. Bacha, zatáčce to nezatáčí vůbec. Tak to zkusím, no, přes Streamlabs. No, Robine, nikdo ti s tím nepomůže, s tím nastavováním. Jo, rozumíš mi. Za mě jako nejlépe stáni si Streamlabs a nej si jak nastavit Streamlabs na YouTubeku. Máme 1000 návodů pro děti jakoby ze všem. No, ale on má problém, že má slabý internet a musí to přesně okopírovat z OBS, jinak mu to nebude chodit, bude se mu to škubat, rozpadlo, nebo to bude rozmazené. No, jasně, ale tak to není nic těžkého, jako by okopírovat ty čísla, nebo to jenom nastavit, jako by mohl streamovat to, co chce. No, že on takhle není znalý na tom počítači, aby to dál celý. No, tak jde. No. Tak to potom, jo, tak to je jiná, jako nemůžu vědět. Jo, jako pohodě, proto jako bych byl radši, kdyby dělal přes OBSko, protože CSko se normálně streamuje přes OBSko a možná, že to je opravdu jenom tím, že zdej s ním obrazovku, Robine, no, záznam obrazovky. Je to jednodušší než ten Streamlabs pro tebe, čili to bychom spolu nenastavili, já ho nemám, abych ti přesně říkal, kam máš klikat a nechci to dělat. Tak dobrý, zpátky letím letadlem. Ty spadneš, ty. Isafjordur. Tam budem konečně. Přemýšlím, že ale na tanku, proč to tu, abych tam dojel. Já mám ještě 400 kg. A ještě si, Robine, dej zobrazit v OBSku ty statistiky, jak jsme si ukazovali. Jo. Jestli náhodou nemáš, tak teď
prdeli internet, že to je všudu, protože jsem na tom Discordu, ten taky umí docela jako. Ale nelaguješ se, no. Na Moskouže, ty jo. Moskouže, no. Jo, trošku si jel bokem, no. Ti nalepíme na zadní to nárazník furt bokem. Kluci, sněhová vločka těsně před cílem. Super. V kopci, že jo? To jsme potřebovali. Cítím kuloťák, takže furt plnej. FPS, jo, dobrý. Nic. Ztracené snímky nula. Dá se projet rovně. Máš, vysíláš, jo? Jo, jo. Ahoj, ahoj. Krásu tady. Prej rovně, ty vole. Já to projel rovně. Skončil baráku. Jo, ale já to Level full CZ, ahoj. Já to ale projel do toho protisměru, víš? Já to projel rovně, ale... Jako, já ne. No můžeš projet rovně, no, je to pravda, no. Kráv, Vojta, jak to jako v těch rychlosti nepostřeh, a mně dochází palivo z toho normálně. To je jedno, já to zkusím nějak najít ještě, třeba to nějak vyřeším. No, když to funguje, tak proč to řešit? Přesně tak. Jako, chápeš, chyba, když ti to funguje v ostatních hrách a tohleto, tak máš to nastavený na svůj internet, když to začneš řešit. Něco přenastavovat, že v každém videu ti dají nějaký optimální toky, optimální něco. Budeš tam mít spoustu nastavení. Upřímně, museli jsme si s tím dost pohrát, aby s tím internetem to vůbec běželo. Jestli tam něco přenastavíš, tak už na těch ostatních hrách nedostaneš tu kvalitu třeba. Rozumíš mi? Tak kluci se na vás jedeme, chci budete couvat. C1. Já jsem vyskočil 2 metry do vzduchu, takže já teď loaduju. Voda. Tyjo, na C1 jsem zase jel, to je... Já to vyhupsnu krásně. Ale jsem zvědavý, chci budete couvat. Levelful.cz, ahoj, ahoj, ještě jednou, ale teď dáme po dojetí pauzičku, bude jídlo, nějak asi si dáme, jdeme žrát na kanále, něco si schrupneme k toho, já se u toho taky najím, a pak třeba za půl hoďky budeme pokračovat, nejspíš tady, určitě tady vlastně, takhle, a teoreticky, když si máš dotáče a tu hru, tak můžeš se připojit, anebo potom budeme jezdit asi i starou mapu, normálně klasiku. Kdyby si neměl dotáče. Kdyby si chtěl, můžeš se připojit, jestli si přišel, je tam poznámka dneska s chatem, tak je tam ta možnost tady je určitě. Tak to bylo kozičky, terky. Mají aspoň velký. Ne, že moc ne. To je krále, jak přilítám. Ne, naštěstí ne, dcerka telefonu, takže nevnímá, ale... Taky se máš pro zajížet? Víš, že ženy to vnímají vždycky. To, co chtějí. Taky se máš zajížet, jo? Já nevím. Ne. Kam jedeš? Do baráku, jo, jedeš. Já jsem tam malinko cinknul. Já mám jít dál ještě, dobrý. To já teďka nevím, co napsal Ježa. Pardon Ježa, já ti hned odpovím. Hned ti odpovím. Prosím, ať to není nic složitýho. Ty kráso, no tak to nevím, to se sem nedá dát. No, tak ty to máš dobrý, no. Co putíme? To si ze mě dělej prdel, já mám proti tomu kamionu, až budu mít čelem, tak mám hned krabice, ty mu. Máš pěkný parkování. Jo, a tady to nejde přeskočit do parkování. Co koukám, to jako... Ne, musíš to akorát zlomit, že jo.
Já už jsem zaparkoval, spotřeba paliva, ty vole, 12 litrů. Já mám jenom 200 litrů na zaparkování. Já mám 200 litrů. No. Tak co, snímání obrazovky? Ne, nic. Pořád to refreshu a nic. Černo. Tak bychom se mohli podívat semka na ostrov, ne? Dáte Klaxiv. Torshive. Proč je tam ty palet? No, my jsme to ještě nedojeli. A pak by se vysekal přes ten tvůj kruháč. A taky za to já nemůžu, že nemůžeš jezdit rovně. Když jsi nekrovně, tak jsem nerovně a ono mě to vyhodilo 2 metry do vzduchu. A vysekal jsem to o značku, že jo, a pak o barák. Ej, tady je další něco krutýho. Tady jsou další ledový ty, ledová mapa. Jak další ledová mapa? Jako, překvapilo mě, kdyby tam nebylo asi takhle. Nad Murma. Co je jako další ledová mapa? No jako je Island, tak tohle to je takový ostudověček. Já si vybírám fakt nejsložitější způsob, jak se sem dostat, ale nějak se... Osobně bych zjel vedle těch krabic až a pak to tam zlomil přes ně. Až jako za ně, ne? Nebo to nejde? Jo, jde, tam se trošičku zlomí. Ale já můžu posouvat kontejnery, takže si udělám místo. Šok. Tohle už tam skoro byl? Že jo. Ty to neposrat. Kam mi to vede, tady bez čapánkama, jo. Co jsi to vybral zase za cestu? Já tady mám kopec, já tam nemůžu zastavit, doprč. Bude proč ten druhý konťák. To, tak. Ty je pekne ústý. To vidím poprvý, že můžeš něco šoupnout v týhle hře. No, to jo. Většinou to očouplo tebe. Nebo ze 150 na 0 za jednu vteřinu. Přesně, nebo jsi se zastavil na místě hnedka. To je důvod, proč nechci být kamionákem, ty vole, to je... Či 9 kilometrů už tam budu za chvíli. Jsem těsně vedle, nepočítal jsem. Já mám hlad, já musím jít na to. Teď vidím, co píšeš v chatu, já nevím, co jsi psal v tom chatu Mandule. Jasně, Siri, že nepíšu do chatu, blbne mi to. Chlape, vůbec se nevomlouvej, ta jenom, že si rád uvidíš tu vojenskou stravu v té pauze, víš co, tak jsem ti to jenom chtěl říct, že už se to blíží, abys to nezmeškal. Já se zkusím ještě nějak to jako... zkusím se kouknout, jaký jsou ty možnosti. A když to bude nějak těžký, tak to prostě nechám bejt. To bude, Robine, o to, že někde něco možná zaškrtnout. Ale rozhodně neměnit žádný čísla, jo? To je takový základ, jo? To jsme vyladili a to opravdu... bych nechal bejt, no. Jo, určitě. Jo, tak mě čeká opět to samý, co tebe. Kolika hercové... Takže se mi tu budeš srát, jo. Já asi počkám radši, no. Kolika hercové? 144, Robine. Jo, dobře. Ach jo. Jako já nechápu, jak vlek, co zatáčí i vzadu, tam můžu dostat, jako. A jednoduše. Jo, no, pošoupnu si tady tu krabici ještě. Ne, natrvej tím zadkem toho návěsu, zhruba do prostředka toho, co tam máš to. A těsně, ještě budeš blíží tomu návěsu, tak stoč ten návěs na druhou stranu. Takhle, jo. Já vidím zpomalený stream, jo, takže řeknu ti, že teď nemají otáčet. Jo, jasný. Zkusím to, no. Vítej o 10 minut zpátky, asi takhle jsem tady byl, ty jo.
Jo, počkej, tak já musím. Ty krávo, psychařina. Pokud to nevyjde zhruba z půlky, tak jako vejš to zkusit. Zatlač, zatlač. Hele, ty mě projíždíš, to jsou mý kontejnery. Já si mě můžeš opat, ty projíždíš, typný. Já jsem do něj taky naboural. Jo, já viděl, že jsi projel právě. Ne, ne, ne. Jako takhle to zatáčí takhle. To je šílený, ty, já se tam taky nemůžu trefit. Ne, jako Petr v tomhle tom je asi mistr, ty, nebudem nalhávat si. A no, ten říká hrdina. Ty už mám hotovo? No, ty jsi neměl to, co my tady. No, no. Já jsem musel jenom mezi těsně dva baráky, no. Tak ale tady je trošku nic jiný stav. No, večko, ty kdybys to dal doleva, tak jak ty mi stojíš na streamu, a pak co bylo doprava, tak by ti to mohlo víc. Já si to říkám dobře. A potřebuji se tam kurva dostat, no. Vejperkujem přes sebe. Buď to postavil vedle toho, bych řekl. No, to jsem měl před 5 minutama, no, vedle toho. Dobře, jinak Večko, věď ven, čumákem stůj na cestě. Jakoby, aby jsi mohl doleva nebo doprava. A couvej tam, kde máš začátek toho parkovacího místa. A pak to začne lámat. Dobře, já jdu tady na hroudu a udělám to stejně, jak říkáš. No to jde. Ale jsem na hroudě. Tak jo, jsem docela na začátku, takže... Co nejvíc to natlačí, ten tu prdel natlačí, co nejvíc přijde na ten návěs, co tam stojí. Jo, jasně. Prdele! Úplně obráce, co nejvíc, no máš pravdu, jasně. Znova, sorry, to byla blbost. Ty je skoro. Co nejvíc, takže takhle. No ten návěs tam nestojí, on je tam volno. Super. Do prčele. To vědět, ty jo. Já nebo on? Tebe vidím, že jsi jakoby kousíček v tom, vedle toho. Kousíček vedle toho, no. Vojta je mimo. Vojta, ale už Vojta to měla hodně těsný teďka, si myslím. Já jsem tam blízko už, jo, ale to náhodno jak parkujeme to, jo. Chci, kdyby jsem měl večko to spoždění, tak ti dokážu nějak poradit, ale tak s tím spožděním je to těžký, ne? Tak sválně. Pozdrav Jendu, to víš, jo. No. Vyřiď pozdravy. Jasně. Rozsviť se, ty kurva. Tyhle, tady je úplně jiný nároky, ty. Je penzí určitě. Tak si říkám. Když se to rozjíždí. Srovnat a je to. Jo! Hele, on jde
spilky. Cože? Stejně půjdeme na jídlo a pak půjdeme na tu 90. Kde je víc lidí a ti srande. Večko, ty jo. Jo, ty krása. A to, takže pojedeme zase od spoda nahoru tím spotkem. Uděláme kolečko, no. Takže tady si to uložíme, jo. Albo pak si sem načteme, jo. Je to tak. Tak to myslíš. Jo, ulož to tady. První nadávka, co jsi ode mě slyšel, to bude milník, no. Jsem nějaký moc slušný na tom streamu, já docela nadávám občas. Kluci, já mám takový pocit, že tam můžu zase trošku dát lepší bitrate, že jsem mi asi to uklidnil internet. Tak já to jenom resetnu, vydržte tady chvilinku, dejte si F5 za 20 vteřin, jo. A všechno bude v pořádku, jo. Takže já teďka zastavuju a hned to...